že se všichni přesuneme ven a už se bude jenom chlastat a bavit se a pokáme to. Uděláme teda nějaký nástup, tak ženich s maminkou se postaví někde. Jako svědkové jsou přítomní pan Vojtěch Raskazov a slečna Klára Vacková. Manželství občas přinese nešťastné. Mohou být někdy tak těžké a nelehké, že každý přeji vám hodně štěstí, radostné a pěkné manželství a mnoho úspěchu do dalšího života. Táži se vás, pane ženichu, radíme ve tribunálku, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Annou Vackovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno nevěsto Anna Vacková, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomným ženichem, panem Radimem Petružálkem. Ano. Děkuji. Thank you.
A nehybej se ty vole, já to neudržím. Nádherná, nádherná, nádherná. Co jsem svět, ty jsi můj šťastný svět a díl. Pane Lorenz, co myslíte, už zvednu to? Ne. A teď? Teď už jo. Nebo řekla bych. ODS barva, vlastně. ODS! Tady se hýbej. My jsme tady! Hnutí hippies, vole! Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi manželkou a teroristou? Ne, je, je. S teroristou se může aspoň vyjednávat. Ten chobot. Ať se zdraví, a říkám, no, tak co se dá dělat, když nemáte nic jít.